Strana 41 před prvním cvičením je ještě jeden žlutý rámeček. O čem je? Obsah čtverce a obdelníků vypočítáme tak, že vynásobíme velikosti sousedních stran. Vidím zde čtverec, je zadaný pouze strana A, strana A, plocha, obsah čtverce, Vypočítáme tak, že vynásobíme velikosti sousedních stran, takže ty sousední strany jsou stejně dlouhé takže tady je zadána strana 3 cm, takže A krát A, 3 cm krát 3 cm, 3 cm krát 3 cm, rovná se 3 krát 3 je 9, 9 cm, ale pozor, vychází nám čtverečky, takže čtverečních, nebo může být ten čtverec zadaný, takže délka strany rovná se 3 metry, takže obsah čtverce... Se rovná 3 metry krát 3 metry, 3 krát 3 rovná se 9, ale pozor, metrů čtverečních. Jdeme na obdélník, znovu násobíme velikosti sousedních stran, ale ty jsou rozdílné, takže A krát B, v tom horním případě A

čtverečných. No a může to být, protože tady je to popsáno obecně, jenom AB, také v metrech. A rovná se 3 metry, B rovná se 4 metry. Takže obsah S vypočítáme 3 metry krát 4 metry. 3 krát 4 je 12, ale pozor, tentokrát 12 metrů čtverečných. Tak to by bylo na úvod a dívám se do prvního cvičení. Přečteme si zadání. Vypočítejte obsahy čtverečních, čtverců a obdelníků. Takže B to je o čtvercích, takže si připomenu, že S rovná se A krát A. Čtverec o straně A rovná se 6 metrů, takže S rovná se 6 metrů krát 6 metrů, 6 krát 6 rovná se 36, ale pozor, metrů čtverečných. B čtverec o straně A rovnost rovno, 4 decimetry. Tak vypočítejte. Dobře, takže jste počítali. 4 decimetry krát 4 decimetry rovná se 4 krát 4, 16 decimetrů čtverečných. Jsme u obdelníku. Pozor, sousední strany nejsou stejně dlouhé, takže S rovná se A krát B. O stranách A rovná se 50 cm, B rovná se 20 cm, takže S rovná se, můžete mi diktovat, 50 cm krát 20 cm, 50 krát 25 krát 2 rovná se 10, ale pozor, dvě nuly, takže tisíc ale cm čtverečných. Obdelník o stranách A rovná se 6 km, B 3 km, takže vypočítejte. 6 x 3 rovná se 18, ale pozor, kilometrů čtverečných. Takže jsme si zopakovali nebo připomněli výpočty obsahu čtverců a obdelníků.